Drazí přátelé, vítám vás při dalším vysílání na kanálu služby In His Love Ministries. A toto je třetí část ze série slova, které jsem nazval Příklad z Josefova života. Přátelé, Josefův život nám nabízí úžasný příklad toho, kdy my můžeme jasně vidět, jak Bůh jedná v životě člověka a kdy se můžeme učit od Josefa to, že on se stoprocentně spoléhal na schopnost Boha jednat v jeho životě. Předtím, než půjdeme do této třetí části, pojďme se společně modlit, pojďme vydat tento čas našemu úžasnému Bohu. Pojďme se modlit, aby Duch Svatý k nám mluvil, aby Duch Svatý nás vedl v tomto společném studiu Božího slova. Nebeský Otče, my ti děkujeme, že ty jsi úžasný Otec, ty jsi nás adoptoval do Boží rodiny, my jsme tvé děti. My si užíváme ten fakt, že jsme tvé děti. Ty nás miluješ a my milujeme tebe. Ti děkujeme, že ty jsi poslal svého syna a děkujeme ti, Pane Ježíši, že jsi přišel. My vzýváme jméno Ježíš a modlíme se za tento čas společného studia Bible. Modlíme se za to, aby si Duchu Svatý k nám mluvil, aby si Duchu Svatý vedl každého člověka. Já se modlím za každého člověka, já žehnám každému člověku, který sleduje toto slovo. Já vztahuji své ruce směrem ke každému a já žehnám každému ve jménu Ježíše. Duchu Svatý, otevři duchovní oči a uši každého z nás. Duchu Svatý, já se modlím za požehnání do života každého člověka. Především duchovního zjevení. A společně, přátelé, my vzýváme jméno Ježíš a prohlašujeme, že Ježíš Kristus je Pán. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže, přátelé, je úžasné být duchovně napojeni na Boha a zatímco jsem se zde modlil, tak můj telefon, který nahrává toto video, je zároveň zapojený do zásuvky a zapípal, čímž vlastně ohlásil, že má 100% nabití. A tak jako my potřebujeme neustále dobíjet naše telefony, protože pokud bychom je nedobili, tak jsou nepoužitelné, tak my vlastně potřebujeme neustále být napojeni na Ducha Svatého, na Boha, aby k nám mluvil, aby nás vedl, aby nám dával duchovní zjevení. Tak jsem si říkal v duchu nejdřív, že nás to možná během té modlitby vyrušilo, to zapípnutí toho nabití, ale možná, že ve skutečnosti to je určité připomenutí toho, co my potřebujeme pro naše životy. My potřebujeme neustále být napojeni na Ducha Svatého. My potřebujeme své prsty pomyslně strčit do té zásuvky Ducha Svatého a chodit v plnosti pomazání, chodit v plnosti našeho vztahu s Duchem Svatým. A vlastně to, co se učíme o Josefovi, že on byl partnerem Božím, on byl spolupracovníkem Božím, on úžasně spolupracoval s Bohem, tak já věřím, přátelé, že je něco, co si potřebujeme vzít do našich životů. V té druhé části jsme mluvili o tom, jak Bůh skrze těžkosti přepaloval Josefa a přetavoval ho, aby ho připravil do té pozice, kterou pro něj připravil. A Josef byl ve 30 letech dosazený do pozice druhého nejdůležitějšího člověka v Egyptě. Po faraonovi byl nejdůležitějším člověkem. V podstatě bychom řekli, že se dnes stal premiérem země. A Egypt v té době byla nejmocnější říše světa, takže se stal premiérem nejmocnější říše světa. Pojďme nyní dál do Božího slova a podíváme se na to, co se dál dělo v Josefovu životě a budeme si číst hodně veršů, hodně pasáží z Božího slova, takže znovu bych vás chtěl povzbudit, abyste si otevřeli své Bible, abyste společně se mnou šli do Božího slova a pokud vás tam něco osloví, pokud budete vnímat, že Duch Svatý k vám mluví, tak se klidně zastavte a nechte Ducha Svatého, aby vám
ukazoval to, co vám chce ukázat. A Duch Svatý k vám bude mluvit skrze Boží slovo. Takže pojďte se mnou do Genesis 41. kapitoly. Budeme číst od verše 47 do verše 57. V 7 letech hojnosti země vydávala úrodu plnými hrstmi. Josef tedy po 7 let v egyptské zemi shromažďoval všechny potraviny a ukládal je ve městech. V každém městě ukládal potraviny z okolních polí. Tak Josef nashromáždil nesmírné množství obilí, jako je mořského písku. Nakonec ho přestal i počítat, neboť bylo ho bez počtu. Ještě než přišla léta hladu, se Josefovi narodili dva synové. Porodila mu je Asenat, dcera Putifery, kněze z Heliopole. Zajímavé, že předtím, než přišly ta léta hladu, než přišlo těch 7 let hladomoru, tak Josef skrze svoji manželku dostává své syny. Já tady znovu vidím prorocký předobraz vytržení církve, kdy před 7letým velkým soužením Bůh si k sobě veme své děti. Boží děti budou vytrženy do nebe. Verš 51. Josef dal prvorozenému jméno Manases, zapomnění, neboť řekl, Bůh mi dal zapomenout na všechno mé strádání, na celý můj otcovský dům. Druhému pak dal jméno Efraim, plodnost, neboť řekl, Bůh mě v zemi mého trápení učinil plodným. Tohle je velmi zajímavé. Bůh mě v zemi mého trápení učinil plodným. Co tady vlastně Josef říká? On tady říká, že uprostřed utrpení, uprostřed trápení, uprostřed těžkostí, Bůh učinil to, že jeho život se stal plodným. Takže Bůh se o něj postaral, Bůh ho požehnal. To je úžasné prohlášení zde. Verš 53. Když pak v Egyptě uplynul 7 let hojnosti, přišlo na řadu 7 let hladu, jak Josef předpověděl. Ve všech zemích byl hlad, ale v celém Egyptě byl chléb. A když začala hladovět i celá egyptská zem a lid volal k faraonovi o chléb, faraon řekl všem Egypťanům, jděte za Josefem, udělejte cokoliv vám řekne. Hlad zachvátil celý svět. Tak jako velké soužení zachvátí celý svět. Josef tehdy otevřel všechny obilnice a prodával Egypťanům zemí, neboť hlad se rozmnáhal i v egyptské zemi. A poslouchejte, co se tady říká v tom verši 57. Celý svět přicházel k Josefovi do Egypta nakupovat zemí, protože se po celém světě rozmohl hlad. Celý svět přicházel k Josefovi. Tak jako celý svět přijde jedno dne k Pánu Ježíši Kristu a on je ten chléb světa, tak jako my vidíme tady, že Josef měl to zemí, ze kterého se dělá chléb, tak tady znovu máme krásný prorocký obraz vlastně Pána Ježíše Krista. Takže Josef se stal důležitým vůdcem nejen v Egyptě, ale i celosvětově. To byla velmi důležitá pozice, ale my vidíme, že Bůh si ho vychoval, že Josef prošel těžkostmi a strádáním, prošel přetavováním, prošel procesem, kdy Duch Svatý ho připravoval, Duch Boží na něm pracoval. Bůh jednal s jeho charakterem. My vidíme v Genesis 42, verš 6, protože nejvyšším zemským správcem byl Josef a byl to on, kdo prodával zemi všemu lidu, Josefovi bratři přišli k němu a klaněli se tváří k zemi. Takže oni nevěděli, že Josef je jejich bratr a oni k němu přišli a klaněli se mu. A v tomto verši se naplnilo to, co Bůh ukázal Josefovi, když byl mladý. Že jednoho dne se mu budou klanět jeho bratři. A toto bylo důvod, proč oni se na něj rozlobili. A
To znítilo jejich žárlivost proti Josefovi a nakonec oni ho hodili do té studny a později prodali do otroctví. Právě kvůli tomuto, co s nimi Josef sdílel. A zde v tomto verši dochází k naplnění toho snu, k naplnění toho prorockého slova, naplnění toho, co Bůh mu zaslíbil. Ve 18. verši Genesis 42:18 potom s nimi Josef promlouvá a třetího dne jim říká: jsem bohabojný člověk, když uděláte, co říkám, budete žít. A to je taky důležité. Já, všimněte si, nejdu skrze celý tento příběh, skrze celou tu komunikaci, kterou měl Josef se svými bratry, ale vybírám si jenom určité proslovy, které Josef řekl, určité pasáže, které jsou důležité. Proto slovo, které s vámi chci sdílet, já se tady zaměřuju na Josefův charakter, zaměřuji se na to, jak přemýšlel o sobě a o Bohu, jak rozuměl Božímu jednání ve svém životě a jak Bůh jednal v jeho životě. A on tady říká, že je bohabojný člověk, že má Boží bázeň, že chodí v Boží bázni. Takže každý, kdo o sobě říká, že je povolaný Bohem do politiky, tak by to měl být na prvním místě bohabojný člověk. Genesis 43:16-17. Když s nimi Josef uviděl Benjamína se svým z jeho bratry, řekl správci svého domu: odveď ty muže do paláce, poraž dobytče a připrav je, ti muži dnes budou obědvat se mnou. Ten učinil, jak Josef řekl, a odvedl je do Josefova paláce. Tady se také zastavím. Takže my vidíme, že Josef tady dává rozkazy, že Josef má správce svého domu. Víme, že předtím Josef také prošel tou pozicí, takže Josef velmi dobře věděl, co ta pozice obnášela. A on chce pozvat své bratry do svého domu, aby s nimi jedl. Stejně tak mě to připomíná, když Ježíš měl poslední večeři s učedníky a on jim řekl: toužím potom jíst s vámi v domě mého otce. Takže tak jako Ježíš si nás veme do domu svého otce, aby s námi jedl, tak tady vidíme, že Josef toužil potom přivést své bratry do svého domu, aby s nimi jedl. A je to tady zakončené ve verši 17, že Josefův služebník je odvedl do jeho paláce. Takže to nebyl jenom dům, to byl palác. Josef bydlel v paláci. Takže Josef přišel do Egypta jako otrok díky svým bratrům a nyní Josef, který si nedrží hořkost proti svým bratrům, Josef, který si nedrží neodpuštění proti svým bratrům, touží jíst jídlo ve svém paláci se svými bratry. Je velmi důležité, aby jsme očistili své srdce od jakékoliv hořkosti, od jakéhokoliv neodpuštění, přátelé. To je extrémně důležité. Takže jestli se proti tobě kdokoliv provinil, odpusť mu. Očisti své srdce, očisti své postoje, zapomeň ty křivdy, nedrž si hořkost, přines to k Bohu, přines to před Boha. To je hodně důležité, právě v tomto čase, přátelé. Genesis 45:1-28, takže od prvního verše. Zatímco jeho bratři byli zpět s ním a pořád nevěděli, kdo je Josef, nevěděli, že Josef vlastně je ten Egypťan, s kterým vlastně mají kontakt, tak tady čteme. Tu se už Josef nemohl dále přemáhat. Všichni ven, křikl na svůj doprovod. A tak s Josefem nikdo nezůstal. Když se dával poznat svým bratrům, plakal, ale tak hlasitě, že to Egypťané uslyšeli a doneslo to, se to až do faraonova paláce. Takže Josef se rozhodl, že se dá poznat svým bratrům. Já jsem Josef, řekl svým bratrům. Žije ještě můj otec? Bratři o něm měli hrůzou, jak se ho lekli. Oni si mysleli, že se jim pomstí. Oni si mysleli, že je zabije, že je zničí. Možná jim v ten okamžik procházelo hlavou, toto je náš konec, on se nám nyní pomstí. Ale Josef ve svém srdci neměl pomstu. Řekl jsem předtím, že neměl ve svém srdci neodpuštění, naopak.
On jim říká ve verši 4, pojďte ke mně blíž, řekl svým bratrům. A když přišli blíž, řekl, já jsem Josef, váš bratr, který jste prodali do Egypta. Takže v Josefovi není ani špetka neodpuštění. Netrapte se, ale nehněvejte se na sebe, že jste mě sem prodali. On je povzbuzuje dokonce. On jim říká, netrapte se, nehněvejte se na sebe. Sám Bůh mě sem poslal před vámi, aby vám zachránil život. Přátelé, toto je úžasný charakter člověka. Sám Bůh mě sem poslal. Bůh způsobil to, že jsem se stal otrokem, že jsem skončil jako správce Potifarova domu, že jsem skončil ve vězení. Bůh mě sem poslal před vámi, aby vám zachránil život. Přátelé, toto je totální odpuštění a milosrdenství. Oni si nezasloužili tuto milost od Josefa a přesto on jim ji dal. A toto je prorocký předobraz toho, co Pán Ježíš Kristus učinil směrem k nám, kdy přišel na tuto zem a stal se beránkem Božím a zemřel na kříži za hříchy lidstva a odpustil nám náš hřích. A my si nezasloužíme tu Boží milost, nezasloužíme si to, ale v Ježíši Kristu my máme odpuštění našich hříchů a Bůh nás smířil sám ze sebou skrze Ježíše Krista. A je zajímavé, že on tady říká, Bůh mě poslal před vámi, aby vám zachránil život. A já věřím, že je to podobné tomu, co říká Ježíš v Janovi 14. Když říká učeníkům, že jde, aby připravil místo v nebi, jde před námi a pak si pro nás znovu přijde a právě on si přijde pro svůj lid, pro svoji nevěstu před velkým soužením, aby nám zachránil život, aby nás zachránil. Takže i zde, v této větě, v tomto prohlášení, je prorocký předobraz toho, co přichází, přátelé. A pak tady verš 6 říká, už 2 roky je přece na zemi hlad a přichází ještě 5 let, kdy se nebude orat ani sklízet. Verš 7, Bůh mě poslal před vámi, aby zajistil vaše přežití na zemi a zachránil vám život velikým vysvobozením. Bůh mě poslal před vámi, aby zajistil vaše přežití na zemi a zachránil vám život velikým vysvobozením. Přátelé, já nedokážu to jinak vyjádřit, než to, že vytržení, ta evakuace Božího lidu z tohoto zlého a hříšného světa bude také tím velikým vysvobozením ze země. To veliké vysvobození přichází, přátelé. Nebyli jste to tedy vy, kdo mě sem poslal, ale Bůh. To on mě učinil faraonovým otcem, pánem celého jeho domu a vládcem nad celou egyptskou zemí. Takže toto je úžasný příběh. A co my tady vidíme? My tady vidíme dokonce i to, že když se Josefovi bratři snažili se ho zbavit, Bůh si použil dokonce i jejich zlé skutky a motivy k tomu, aby naplnil svůj velmi jasný plán s Josefovou životem. Bůh poslal Josefa do Egypta před jeho rodinou, aby zachránil a zachoval jejich životy a aby připravil cestu pro zrod národa Izrael. Bůh je suverénní a jeho plány nejsou a nebudou diktovány lidskou vůlí. Když se lidé kolem nás snaží o to nás zničit a činit proti nám zlo, je důležité, abychom si pamatovali to, že mnohokrát tito lidé jsou pouze nástroje v Božích rukou. Tak jako Josefovi bratři byli nástroje v Božích rukou. A Bůh si je použil, Bůh si ty jejich zlé skutky použil, aby je obrátil v dobro. Pojďme pokračovat ve čtení, verš 9. Pospěšte si tedy, vraťte se k mému otci a řekněte mu, toto praví tvůj syn Josef. Bůh mě učinil pánem celého Egypta. Neotálej a přijď ke mně a já bych se tady zastavil. Přátelé, neotálejte a přijďte k Ježíši.
Neváhej a přijď k Ježíši, vydej mu svůj život. Právě teď, v tomto čase. Bible říká, dnes je den spasení. Verš 10. Budeš bydlet v kraji Gošen, kde mi budeš nablízku. Ty, tví synové i synové tvých synů. Tvůj práv, tvůj skot a všechno, co máš. Tam se o tebe postarám, neboť přijde ještě 5 hladových let, abys netrpěl nouzí, ty ani tvůj dům, ani nic, co ti patří. Vidíte na vlastní oči, i můj bratr Benjamin to vidí, že s vámi mluvím já sám. Povězte mému otci o vší mé slávě v Egyptě a o všem, co jste viděli. Pospěšte si a přiveďte mého otce sem. Tehdy padl svému bratru Benjamínovi kolem krku a plakal, a Benjamín plakal v jeho obětí. Potom líbal všechny své bratry a plakal nad nimi. Teprve pak na něj by jeho bratři byli schopni promluvit. Mezitím se do faraonova paláce donesla zpráva. Přišli Josefovi bratři. Farao i jeho služebníci byli rádi. A tak farao Josefovi řekl, vzkaž svým bratrům, učiňte toto, naložte svá zvířata a vydejte se na cestu. Až dorazíte do kanánské země, vezměte svého otce i své rodiny a přijďte ke mně. Dávám to nejlepší z Egypta, abyste sáli tuk země. Dostal si příkaz, splňte jej, vezměte si z Egypta povozy pro své děti a ženy a přijďte a přivezte i svého otce. A neohlížejte se s lítostí za svým majetkem, vždyť vám bude patřit to nejlepší z Egypta. Neohlížejte se zpět. Je zajímavé, že v příběhu o Lotovu manželce my vidíme, že ona se ohlédla zpět a proměnila se v solný sloup. A Ježíš říká, aby jsme si pamatovali Lotovu ženu. Zde v tomto příběhu vidíme, že jim je řečeno, aby se neohlíželi zpět s lítostí za svým majetkem. Přátelé, my se také nemáme v našem životě ohlížet zpět, pokud Ježíš nás v tomto čase, v této sezóně volá k sobě. Nedívejme se zpět do světa. Nemějme postoj, že něco ztrácíme tam ve světě, protože to se nedá vůbec srovnat, co máme v tomto světě, s tou slávou, s tou úžasnou velikostí Božího nebeského království. Nedá se to srovnat, co je v tomto světě, s tím, co je před námi v nebi, přátelé. Takže se neohlížejte zpět, naopak dívejte se směrem k Ježíši. A můžete svolovat společně se mnou. Maranata, pane, přijď, já očekávám tvůj příchod. A toužebně vyhlížím a očekávám tvůj příchod. Takže v tomhle příběhu my vidíme, že Josef byl odmítnut, byl unesen, zotročen a stal se neprávem, vězněm. Dokonce i když jeho bratři byli vůči němu nevěrní, on jim milostivě odpustil a sdílil s nimi své bohatství. Josef demonstroval to, jakým způsobem nám Bůh milostivě odpouští a zahrnuje nás jeho dobrotou. A to dokonce i když jsme my proti němu zhřešili. Bůh nás miloval, vyvolil si nás dokonce, i když my jsme ještě byli hříšníci. Tohle je ta úžasná láska Boží. Pokračujeme dál ve verši 21. A Izraelové synové souhlasili, Josef jim podle faraonova pokynu dal povozy a jídlo na cestu. Všem jim dal také sváteční pláště, ale Benjaminovi dal 300 šekelů stříbra a 5 svátečních plášťů. Svému otci pak poslal tyto věci. 10 oslů nesoucích nejlepší věci Egypta a 10 oslic nesoucích zemní chléb a potraviny pro jeho otce na cestu. A když se loučili s odcházejícími bratry, řekl jim, cestou se nehádejte. Zajímavé, cestou se nehádejte. Já si myslím, že to je slovo pro nás dnes. Já si myslím, že je obrovské rozdělení mezi křesťany, mezi věřícími. A přátelé, já tady chci říct, že tam, kde je rozdělení, je vždy aktivita satana. Slovo diabolos, ďábel, znamená rozdělovač, ten, který rozděluje. Takže satan přinesl rozdělení, duch antikrista přinesl rozdělení a lidé jsou rozhádaní. A jediné, co nás může spojit, je láska Kristova, je, přátelé, duch Boží, duch svatý, poslušnost k Božímu slovu. To, že rozumíme tomu, v jakém čase se nacházíme, přátelé, a společně očekáváme jako nevěsta Kristova na příchod našeho ženicha. Verš 25. A tak odešli z Egypta a přišli k svému otci Jákobovi do Kanánu. Oznámili mu, Josef žije. Mně to připadá, jako když Ježíš byl vzkříšený a
ty ženy utíkali k učedníkům, aby mu známili, že Ježíš je, Ježíš je vzkříšený. To hodně podobné prorocky. Že oni říkají svému otci, Josef žije. Dokonce se stal vládcem celého Egypta. Tak jako Ježíš se stal vládcem celého světa. Haleluja. Jeho srdce zůstalo zprvu netečné, neboť jim nevěřil. Tak jako my vidíme v tom příběhu o Tomášovi, který také zprvu nevěřil. On řekl, neuvěřím, dokud neuvidím. A nakonec uvěřil, když viděl, ale víte co, my máme věřit, aby jsme viděli. A ne říct, že dokud neuvidím, neuvěřím. Když mu ale vyřídili všechna slova, verš 27, která po nich Josef vzkázal, a když spatřil povozy, které poslal Josef, aby ho přivezli, tehdy duch jejich otce Jákoba okřál. A Izrael řekl, to stačí, můj syn Josef žije. Půjdu, abych ho spatřil, než umřu. Je zajímavé, že Jákob, Josefův otec, potřeboval vidět, aby věřil. Potřeboval nějakou jasnou evidenci předtím, než mohl uvěřit tomu, že Josef žije. Jsem tady řekl, že podobně Tomáš odmítl věřit tomu, že Ježíš je vzkříšen z mrtvých, dokud neuvidí na vlastní oči a nebude se ho moc dotknout. Víte co, já si pamatuju, když jsem kázal při evangelizacích a svědčil na ulicích, tak mi vždycky lidé říkali, a jsem Boha neviděl, já jsem se Boha nedotkl, tak v něj nevěřím. A lidé vlastně nechápou, že víra není o tom vidět fyzickými očima, víra je o tom uvěřit v srdci. Víra se děje v srdci. My věříme ve svém srdci a vyznáváme svými ústy. Jan 20, 24 až 29. Když tehdy mezi ně Ježíš přišel, jeden z 12, Tomáš, zvaný Dvojče, tam nebyl. Ostatní učedníci mu říkali, viděli jsme Pána. Dokud neuvidím stopu hřebů v jeho rukou, odpověděl jim, dokud prstem nesáhnu tam, kde byly hřeby, dokud nevložím ruku do jeho boku, nikdy neuvěřím. O týden později byli jeho učedníci, Pánovi učedníci, znovu uvnitř a Tomáš s nimi. Dveře byly zavřené, ale Ježíš přišel a postavil se doprostřed se slovy, pokoj vám. Potom řekl Tomášovi, polož sem prst, podívej se na mé ruce, natáhni ruku a vlož mi je do boku. Přestaň být nevěřící a začni věřit. Někteří lidé potřebují toto slyšet v dnešní době. Přestaň být nevěřící a začni věřit. Začni věřit v Boží zaslíbení. Začni věřit v Ježíše Krista. Začni věřit v to, že On přichází. On se vrací. Přestaň být nevěřící a začni věřit. Můj Pán a můj Bůh, zvolal Tomáš. Uvěřil jsi, protože jsi mě viděl, řekl mu Ježíš. Blaze těm, kteří neviděli a uvěřili. Požehnaní jsou ti, kteří neviděli a uvěřili. To jsme my, přátelé. Opravdová biblická víra věří, i když neviděla a nepotřebuje vidět, aby věřila. Josef se stal v podstatě absolutním vládcem po faraonovi nad vším, co bylo v Egyptě. Ale je důležité, aby jsme se zaměřili na Josefovo srdce, na to, že Josefova věrnost ovlivnila celou jeho rodinu, všechny lidi kolem něj. Když byl Josef hozen do studny a do vězení, musel mnohokrát přemýšlet o své budoucnosti. Ale namísto zoufání si Josef věrně poslechl Boha a činil to, co bylo správné a spravedlivé. V tomto všem, co si zde čteme o Josefovo životě, můžeme jasně vidět výsledky víry a především Boží věrnosti. Bůh naplnil všechna zaslíbení, která Josefovi dal. A já věřím, že Bůh naplní všechna zaslíbení, která dal nám, svému lidu, své nevěstě, své církvi. Genesis 50, verše 7 až 9. A tady vidíme, že Josefův otec Jákob umírá. Josef se tedy vydal pohřbít svého otce a doprovázelo jej celé faraonovo služebnictvo. Jeho přední dvořané i všichni egyptští hodnostáři. Josef přišel
před mnoha lety do Egypta jako otrok a nyní vychází pohřbít svého otce a společně s ním ho doprovází celé faraonovo služebnictvo, jeho přední dvořané i všichni egyptští hodnostáři, ti nejdůležitější lidé, můžeme říct dnes všechny ty elity Egypta, šli společně s Josefem, aby Josef pohřbil svého otce. Šla také celá Josefova rodina, jeho bratři a rodina jeho otce. Jen své děti, svůj brav a skot zanechali v Gošenském kraji. Jeli s nimi i vozy s jezdci. Byl to velkolepý průvod, takže když Josef poprvé přišel do Egypta, tak to nejspíš nebyl velkolepý průvod. Přišel v řetězech jako otrok, ale nyní vychází s vozy s jezdci v velkolepém průvodu. Genesis 50, 14 až 26. Po otcově pohřbu se Josef vrátil do Egypta a s ním i jeho bratři a všichni, kdo s ním šli pochovat jeho otce. Když si pak Josefovi bratři uvědomili, že jejich otec je mrtev, řekli si, co když nás Josef stále nenávidí, oni pořád přemýšleli špatně. Oni pořád byli ovlivněni mentalitou strachu, báli se. Určitě se nám pomstí za všechno zlé, co jsme mu provedli. Vzkázali tedy Josefovi, tvůj otec nám před smrtí přikázal, toto řekněte Josefovi, prosím tě, odpust svým bratrům jejich provinění, jejich hřích a všechno zlé, co ti provedli. Prosíme tě tedy, odpust nám, služebníkům Boha, tvého otce, naše provinění. Josef se při těch slovech rozplakal. Josef jim již dávno odpustil. Josef si proti ním nedržel žádné neodpuštění, žádnou hořkost a jejich slova ho rozplakala. Tehdy jeho bratři šli a padli před ním se slovy, hle, jsme tvoji služebníci. Josef jim však řekl, nebojte se, copak mě máte za Boha? Zamýšleli jste proti mně zlé věci? Bůh to však zamýšlel k dobrému, aby se stalo, co dnes vidíte, aby byl zachráněn život mnoha lidí. Toto je něco, co může udělat jedině Bůh. Bůh je jediný, kdo může proměnit zlé úmysly lidí proti nám, nejenom proti Josefovi, a otočí je k dobrému. Přátelé, toto je povzbuzení pro dnešní dobu, pro tento čas, ve kterém se nacházíme. Jsou lidé, kteří mají zlé plány směrem proti Božímu lidu. Tito lidé zamýšlí zlé věci, ale Bůh to otočí k dobrému, aby se stalo to, že bude zachráněno věčný život mnoha lidí. Mnoho duší bude zachráněno, mnoho duší bude spaseno. Pak jim říká dál, už se tedy nebojte, postarám se o vás i o vaše děti. Tak je utěšoval a mluvil s nimi laskavě, mluvil s nimi laskavě. Jákob zemřel a Josefovi bratři se báli pomsty svého bratra. Odpustili mu opravdu za to, že ho prodali do otroctví? Nebo se na ně vrhne a zavraždí je, nechá je zabít? K jejich překvapení a úžasu jim Josef nejen odpustil, ale dokonce je ujistil o tom, že se o ně a o jejich rodiny postará. Josefovo odpuštění bylo plné a kompletní. Plné a kompletní. Stejně tak my potřebujeme plně a kompletně odpustit. Nic si nedržet proti nikomu. Mnozí potřebují dokonce odpustit i sami sobě. Někdy lidé jsou krutí sami k sobě. A dokonce někdo řekl, že tak, jak my se chováme k sobě, jak myslím, přemýšlíme o sobě, tak se pak chováme k druhým lidem. Takže jestli seš tam právě teď, bratře, sestro, nebo kdokoliv sleduje toto slovo, potřebuješ odpustit sám sobě, potřebuješ odpustit sama sobě. Ale hlavně plně odpustit lidem kolem. Takže Josef demonstroval to, jak milostivě Bůh v Kristu Ježíši odpouští a jak nás přijímá pod svoji ochranu. A to dokonce, i když si to vůbec nezasloužíme, tak jako Josefovi bratři si to vůbec nezasloužili.
Je to nezasloužená milost Boží, je to nezasloužený dar. Vše je milost Boží, je to dar Boží. Nikdo se nemůže chlubit, žádný člověk se nemůže chlubit. Bůh nám odpouští, dokonce i když jsme se ho zřekli a odmítli ho a ignorovali ho. Josef také byl v situaci, kdy se ho jeho bratři zřekli a přesto jim odpustil. Protože nám bylo tolik Bohem odpuštěno, my máme umět odpouštět i druhým lidem. Odpuštění, přátelé, je základ křesťanské víry. Matouš 6:12. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Chcete, aby Bůh vám odpustil tak, jak vy odpouštíte lidem? Mnozí si drží neodpuštění. Mnozí nedokážou odpustit. Říkají, já nemohu odpustit. Ale víte co, když odpustíte, tak především uvolníte z okovu a řetězů sami sebe. No kdy to ti lidé ani neví, že si proti ním něco držíte. Takže přátelé, je důležité odpustit. Odpusti nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Josef odpustil svým viníkům, v tomto případě to byli jeho bratři, a nedržel si proti ním vůbec nic. Bůh přinesl dobro ze zlých skutků Josefovo bratrů. Bůh přinesl dobro z falešného obvinění Potifarovo ženy. A z toho, když byl Josef zapomenut ve vězení. Josef se ve svém životě skrze své zkušenosti naučil to, že Bůh vždy přináší dobro ze zla. Má tu schopnost to, co lidé zamýšlí ve zlém, otočit v dobro. Bůh vždy přináší dobro ze zla všem těm, kteří mu důvěřují. Tak jako Josef důvěřoval Bohu. I my se můžeme v našem životě učit, stejně jako Josef, že Bůh může kdykoliv změnit zlé lidské plány v dobro a v tom dojde k naplnění jeho záměru. Pak tady můžeme číst dál. Pokračujeme ve verši 22. Josef tedy bydlel v Egyptě spolu s rodinou svého otce a dožil se věku 110 let. Viděl Efraimovi syny až do třetího pokolení a syny Manasesova syna Machíra přijal na svůj klín. Nakonec Josef řekl svým bratrům, já umírám, ale Bůh k vám obrátí zřetel a vyvede vás odsud do země, kterou s přísahou zaslíbil Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. Takže on říká, já umírám, ale Bůh vás odsud vyvede do zaslíbené země. Josef byl připraven zemřít. Josef neměl žádnou pochybnost o tom, že Bůh naplní své zaslíbení a jednoho dne přivede Izrael do zaslíbené země. Jaký úžasný příklad pro naše životy, úžasný příklad víry. Přátelé, tajemství takové víry, takové úžasné víry, je život, který byl naplno prožitý v důvěře v Boží zaslíbení. Přátelé, naše víra je jako sval. Roste, když cvičíme a nabírá na síle každým dnem. Takže Josef zde říká před svojí smrtí, že Bůh vyvede Izrael z Egypta do zaslíbené země. A my víme, že to se mělo později naplnit v Exodusu pod vůdcovství Mojžíše a Josueho. Bůh se rozhodl, že z Jákobovy rodiny učiní velký a mocný národ. Vyvede je z Egypta. Přátelé, stejně jako nás Bůh vyvede z tohoto světa, vytržení v Bibli Egypt reprezentuje svět. Takže Bůh zaslíbil i nám, že nás vyvede z tohoto světa. Do naší zaslíbené vlasti, kterou je nebe. A tam již čekají naše nebeské příbytky. Já věřím, že mnozí už téměř vidíte,
ten svůj nebeský příbytek. Jsme tak blízko, přátelé. Tehdy Josef zavázal syny Izraele přísahou, verš 25. Až k vám Bůh obrátí zřetel, vyneste mé kosti odsud. Josef zemřel ve věku 110 let, nabalzámovali ho a uložili v Egyptě do rakve. A tady přečtu ještě Exodus 13, 17 až 19. Když farao konečně lid propustil, Bůh je nevedl cestou přes filištínskou zem, ačkoliv byla kratší. Bůh si totiž řekl, kdyby lid viděl, že hrozí válka, mohl by litovat a vrátit se do Egypta. Bůh je tedy vedl oklikou cestou přes poušť k Rudému moři. Synové Izraele vyšli z egyptské země v bojovém šiku. To je ten verš, na který se chci zaměřit. Že oni opravdu nakonec opravdu vyšli, přesně tak, jak to Josef řekl. Mojžíš vzal sebou Josefovi kosti, neboť ten zavázal syny Izraele přísahou, až k vám Bůh obrátí zřetel. Vyneste odsud mé kosti s sebou. Vyneste odsud z Egypta mé kosti sebou do zaslíbené země. To je prorocké, přátelé, směrem k vytržení. Já věřím, že stejně tak ostatky těch, kteří zemřeli v Kristu, budou během vytržení vzkříšeny a budou přeneseny z země do nebe. Osud Josefových kostí je nám tedy prorockým obrazem toho, co přichází. 1. Tesalonickým 4, 13, 18. Nechceme, bratři, abyste nevěděli o našich zesnulých. Nemusíte nad nimi truchlit jako jiní, kteří nemají naději. Ježíš, jak věříme, zemřel a vstal z mrtvých. Právě tak věříme, že Bůh přivede s Ježíšem k životu i ty, kdo zesnuli v něm. Máme pro vás slovo od Pána. My, kdo se dožijeme Pánova příchodu, nepředejdeme ty, kdo zesnuli. Ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice. Sám Pán se stoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu. Vstanou mrtví v Kristu. My živí budeme spolu s nimi uchváceni do oblak, vstříc Pánu. Potom už budeme s Pánem navždycky. Je tady někdo, kdo se těší na to, že již brzy bude s Pánem navždycky? Povzbuzujte se navzájem těmito slovy, takže já vás tímto povzbuzuji. Stejně tak jako Josefovi kosti byly přeneseny z Egypta do zaslíbené země, tak těla těch, kteří zemřeli v Kristu, budou vzkříšena a budou přenesena ze světa do Božího království, do nebe. Přátelé, toto je úžasné prorocké zaslíbení. A já bych vám zde chtěl ukázat na několika příkladech, jak vlastně Josefův život je prorockým předobrazem Pána Ježíše Krista a toho, co přichází. A již přišlo. Mnoho věcí již bylo naplněno prorocky. Věci, které byly řečené, taky se již staly, se naplnily. Takže Josef nám ukazuje na Pána Ježíše Krista, ukazuje nám na vytržení před velkým soužením a na mnoho dalších věcí, dokonce i na velké soužení. Josef byl milován svým otcem, Genesis 37.3. Ježíš byl milovaný otcův syn, Matouš 3.17. Josef trpěl jako služebník, Genesis 39.1 až 23. Ježíš byl nazván trpícím služebníkem, Izáš 53, 1 až 12. Josef byl odmítnut svými bratry, Genesis 37, 4. Ježíš byl odmítnut a jeho vlastního nepřijali, Jan 1, 11. Josef byl připodoben snopu na poli, Genesis 37, 7. Ježíš byl připodoben pozvednutému snopu před Bohem, Levitikus 23, 11 až 12. Josef, Izrael se před ním pokloní, bylo zaslíbení, Genesis 37.10. Ježíš, celý Izrael se před ním pokloní a vyzná ho za svého mesiáše, Římanům 11.26. A později celý svět, všichni, každý jazyk, vyzná, že Ježíš je Pán, každé koleno před ním poklekne. Josef vyslán v misi za svými bratry, Genesis 37.13.14. Ježíš vyslán v misi na zem, aby nás vykoupil, Galackým 4, 4, 5. Josef poslán do zlého místa Šechem v Egyptě, Genesis 37, 14.
Ježíš poslán do tohoto zlého světa, Jan 3, 16 až 20. Josef chtěli ho zabít pro jeho prorocké sny, Genesis 37, 20. Ježíš byl odmítnut a nakonec zabit pro to, co kázal a vyučoval, Jan 12, 48. Samozřejmě, že hlavně na kříži zemřel, aby zemřel za hříchy lidstva, aby se naplnilo boží zaslíbení, které Bůh dal lidstvu, že v Ježíši budou všichni zachráněni a spaseni. Josef Ruben se ho snažil v poslední chvíli zachránit před smrtí, Genesis 37:21. Ježíš Pilát se snažil zastavit jeho popravu, Jan 19:4. Josef byl vhozen do prázdné jámy, Genesis 37:24. Ježíš byl po ukřižování uložen do prázdného hrobu, Marek 15:45-46. Josef byla z něj stržena suknice, Genesis 37:23. Ježíš byl z něj před ukřižováním stržen jeho plášť, Matouš 27:28. Josef posadili se poté, co ho opustili v jámě jeho bratři, 37:25. Ježíš, ti, co ho ukřižovali, si poté sedli, 27:36 Matoušovo evangelium. Josef byl zrazen za 20 šekelů stříbra, Genesis 37:28. Ježíš byl zrazen za 30 stříbrných, Matouš 26:15. Josef, jeho suknice byla smočena krví, Genesis 37:31. Ježíš bude oblečen v rouchu nasáklém krví, Zjevení 19:13, Izajáš 63:2. Josef lhali o jeho smrti, i když věděli, že je živý, Genesis 37:32. Ježíš, skorumpovaní římští vojáci, lhali o jeho smrti, i když byl vzkříšen, Matouš 28:13-15. Josef, bylo mu jeho pánem vše svěřeno pod jeho správu, Genesis 39:8. Ježíš, všechny věci jsou mu svěřeny pod jeho správu, Bohem Otcem, Lukáš 10:22. Josef, jeho oblečení z něj bylo strženo, Genesis 39:13. Ježíš, Ježíšovo šaty z něj také byly stržené, Jan 19:23. Josef byl falešně obviněn, Genesis 39:14. Ježíš byl také falešně obviněn, Lukáš 23:14. Josef se nebránil proti falešnému obvinění, které bylo proti němu zneseno, Genesis 39:20. Ježíš se nebránil proti falešným žalobám náboženských vůdců, Matouš 27:12-14. Josef byl ve vězení se dvěmi vězni, Genesis 41:3. Ježíš visel na kříži mezi dvěmi odsouzenci, Lukáš 23:32-43. Josef, jeden vězeň je odsouzen a druhý je zachráněn, Genesis 40:13. Ježíš, jeden odsouzenec na kříži je zachráněn a jde s ním do ráje a druhý je ztracen na věky, Lukáš 23:32-43. Josef předpovídá povýšení po třech dnech, Genesis 40:13. Ježíš předpovídá to, že po třech dnech vstane z mrtvých, Matouš 16:21. Josef žádá faraonova čišníka, aby si ho pamatoval, až bude povýšen, Genesis 40:14. Ježíš pozvedá kalich a žádá učedníky, aby si ho pamatovali, Lukáš 22:17-20. Josef říká, že je nevinný a že neudělal nic, za co by měl být dán do vězení, Genesis 40:15. Ježíš Pilát říká židovským náboženským vůdcům, že Ježíš je nevinný, Lukáš 23:4. Josef dostává dva sny, ve kterých je zmíněn pohár a chléb, Genesis 40:12-18. Ježíš během poslední večeře jsou zmíněny pohár a chléb, Lukáš 22:17-19. Josef byl oblečen do nového a čistého oblečení předtím, než byl uveden před faraona, Genesis 41:14. Ježíš nás všechny, kteří jsme do něj pokřtěni, obléká svou spravedlností, Galackým 3:27. Josef vždy ukazuje směrem k Bohu, jako k tomu, kdo jediný přináší správný výklad, Genesis 41:16. Ježíš vždy ukazoval směrem ke svému Otci v nebesích a jemu jedinému vzdával slávu, Matouš 5:16. Josef prorocky zjevuje 7 let hladomoru, Genesis 41:27. Ježíš prorocky je zjeven v 7letém velkém soužení, Zjevení 5:5-14. Josef byl mužem, na kterém spočíval duch Boží, Genesis 41:38. Ježíš byl mu dán duch Boží bez omezení, Jan 3:34. Josef byl vzat z vězení k faraonovu trůnu, Genesis 41:40.
Ježíš prošel hrobem a skončil na trůnu, Zjevení 5.1. Josef, lidem v Egyptě bylo řečeno, aby před ním poklekali na kolena, Genesis 41.43. Ježíš, před ním jednoho dne poklekne každý člověk, Filipským 2.10. Josef, nikdo nemohl bez jeho vědomí udělat nic, Genesis 41.44. Ježíš, bez něj nemůžeme udělat vůbec nic, Jan 15.5. Josef před 7letým soužením k sobě vzal egyptskou ženu z pohanů, nevěstu z pohanů, Genesis 41.45. Ježíš před 7letým velkým soužením si k sobě vezme svoji nevěstu, církev z pohanů, Jan 3.29, Jan 14.1-6. Josef bylo mu 30, když začal své dílo jako druhý člověk v Egyptě, Genesis 41.46. Ježíš začal svoji službu, když mu bylo 30 let, Lukáš 3.23. Josef před 7 lety hladu a soužení dala Josefovi jeho žena 2 syny, Genesis 41.50. Ježíš vezme si k sobě znovu zrozené děti Boží předtím, než začne 7leté velké soužení. 1. Tesalonickým 4.13.18, Jan 14.1.6. Josef měl jako jediný v celém světě zdroj zrní na dělání chleba, Genesis 41.57. Ježíš je chléb z nebe daný Bohem jako jediný zdroj duchovního života pro celý svět, Jan 6.32.33. Josef, všichni, kteří k němu přišli, nezemřeli hlady, Genesis 42.2. Ježíš, všichni, kteří k němu přijdou, budou spaseni, budou zachráněni, Římanům 10.13. Josef, jeho bratři se před ním poklonili, Genesis 42.6. Ježíš, Izrael, jeho bratři nakonec k němu přijdou a pokloní se mu, Římanům 11.26. Josef nebyl svými bratry rozpoznán, Genesis 42.8. Ježíš nebyl vlastními rozpoznán, Jan 1.11. Josef plakal nad svými bratry, Genesis 42.24. Ježíš plakal nad Jeruzalémem, Lukáš 19.41. Josef, jeho bratři otáleli s příchodem k němu, Genesis 43.10. Ježíš, Izrael otálí s příchodem ke svému pravému mesiáši Ježíši, Římanům 11.25-26. Josef, byly mu dány jako dar různé voné pryskyřice a mirha, Genesis 43.11. Ježíš, bylo mu darem dáno zlato, voné kadidlo a mirha, Matouš 2.11. Josef toužil potom jíst se svými bratry ve svém domě, Genesis 43.16. Ježíš touží potom, až bude jíst se svými učedníky v Božím království, Lukáš 22.15-16. Josef proroctví o něm, prorocké sny, dochází naplnění, Genesis 43.28. Ježíšovo svědectví je duch proroctví, Zjevení 19.10. Josef je ke svým bratrům milostivý, vstřícný a štědrý a navzdory jejich provinění proti němu jim odpouští, Genesis 43.29-31. Ježíš nám prokazuje milost tím, že za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšníci. Římanům 5.8. Josef. Juda se stává tím, kdo se u Josefa přimlouvá. Genesis 44.18. Ježíš, lev z Judy, pan Ježíš Kristus, se za nás přimlouvá. 1. Jan 2.1. Josef nemohl se již déle přemáhat a zjevil se svým bratrům. Genesis 45.1. Ježíš, pro vyvolené budou zkrácené dny. Matouš 24.22. Josef nakonec se zjevuje svým bratrům, Genesis 45.3. Ježíš je na konci zjeven Izraeli, 1. Petr 1.20. Josef řekl, pojďte ke mně blíž, Genesis 45.4. Ježíš řekl, pojďte ke mně, Matouš 11.28. Josef, Izrael Jákob uvěřil a řekl, to stačí, to je dostatečné, můj syn žije, Genesis 45.28. Ježíš všem, kteří věří, říká, je dokonáno. Jan 19, verš 30. Takže, přátelé, tady máme několik úžasných srovnání Josefa s pánem Ježíšem a Bůh skutečně zakomponoval do toho příběhu o Josefovi vlastně ten prorocký úhel pohledu v budoucnosti, vlastně, který vlastně se potom naplnil v Ježíši. Víte co? Mnozí říkají, že starý zákon, stará smlouva nejsou důležité, že starý zákon není důležitý, ale tady vidíme, že my potřebujeme skutečně přijmout celé Boží slovo. Kdo toto říká,
tak vlastně vůbec neví, co říká. Bez pochopení starého zákona my nebudeme rozumět tomu, co se děje dnes právě v této době. Vše se naplňuje před našima očima, přátelé. Boží slovo se naplňuje, Boží prorocké slovo se naplňuje. Já tady zakončím tuto třetí a poslední část tohoto slova, této série o Josefovi, kterou jsem nazval Příklad z Josefova života, ještě několika věcmi, které chci zde zdůraznit. Už jsem v podstatě řekl mnoho věcí a chtěl bych pouze říct, že Josef byl velmi odvážný člověk a mnozí se ptají, kde bral Josef motivaci a odvahu. A to je důležité pro nás, protože my také dnes potřebujeme v dnešní době být motivováni v tom, abychom vydrželi a abychom byli odvážní. Přátelé, věřím, že Josef věděl, že Bůh byl s ním i přes všechny jeho nedostatky a slabosti. Vědomí toho, že Bůh je nám vždy na blízku, by nás mělo povzbudit v tom, abychom vždy zůstali Bohu ve všem věrní. Abychom se na něj ve všem spoléhali a abychom se jim nechali ve všem vést. Josef byl jako mladík plný sebevědomí. Jeho přirozené sebevědomí vzrostlo i skrze vědomí toho, že je nejoblíbenější syn svého otce Jákoba. Josef si byl také plně vědom toho, že Bůh pro něj v životě připravil něco speciálního. To bylo samozřejmě nesnesitelné pro jeho starší bratry, kteří se díky tomu proti němu spikli. Josefův charakter a postoje byly formovány skrze bolest a skrze hlubokou osobní známost Boha. To mu pomohlo přežít a dostat se do bodu, ve kterém dokázal plně stát v pokoji, neboť nestál ve své vlastní síle, ale stál na Božích zaslíbeních. Spoléhal se na Boží schopnost jednat v jeho životě. Josef uspěl tam, kde by všichni ostatní selhali. K tomu všemu Josef ještě přidal tichou moudrost a schopnost čekat na Boha v dalších krocích. Přátelé, já věřím, že se mnozí z nás dokážou identifikovat v těžkostech, kterými si Josef ve svém životě prošel. Josef byl zrazen a opuštěn jeho vlastní rodinou, jeho vlastní krví. Byl vystaven sexuálnímu pokušení a byl potrestán za to, že se snažil udělat dobrou věc. Prošel si dlouhým časem ve vězení a byl zapomenut těmi, kterým pomohl. Josef si ve svém mysli udržel směrem k Bohu pozitivní postoj a nikdy proti Bohu nezahořkl. Nestrávil svůj život tím, že by se ptal Boha, proč? Proč se mi stalo vše, co se mi stalo? Proč jsem si musel projít takovým utrpením a těžkostmi? Proč jsem si musel projít železy, otroctvím a vězením? On se neptal tyto otázky, nestrácel svůj čas těmito otázkami. Ti, kteří se s Josefem potkali a poznali ho osobně, si byli vědomi toho, že Bůh byl s ním, že Boží ruka byla na něm, že Boží duch byl v něm, že on byl Boží pomazaný, že Bůh jednal skrze něj. V těžkostech, strádání, pronásledování a tlacích si potřebujeme, stejně jako Josef, být vždy vědomi toho, že Bůh je s námi. Bůh je s tebou a to je to, co se můžeme naučit z příkladu z Josefova života. Přátelé, není nic nad to, že Bůh je s námi. John Wesley, známý anglický kazatel, na smrtelné posteli v posledním okamžiku života na zemi řekl, to nejlepší ze všeho je to, že Bůh je s námi. Matouš 2:22-23. To vše se stalo, aby se naplnilo, co Hospodin řekl ústy proroka. Hele, Pana počne a porodí syna a dají mu jméno Immanuel. Což se překládá, Bůh je s námi. Takže
Ta největší lekce, to, co se můžeme naučit z Josefova života, je to, že Josef měl plné vědomí toho, že Bůh je s ním, že Bůh skrze něj pracuje, že Bůh jedná v jeho životě. A to bylo pro Josefa nejdůležitější. Pro něj nebylo důležité, že byl v pozici, do které se dostal. Bylo pro něj nejdůležitější to, že Bůh byl s ním. A přátelé, to by mělo být to nejdůležitější pro nás. My bychom neměli toužit po pozicích, měli bychom především toužit po Bohu. A to je moje povzbuzení pro každého, kdo bude poslouchat tuto sérii těchto tří částí. Já vím, že jsem se zaměřil na život Josefa z určitého úhlu pohledu a já jsem chtěl, aby jsme viděli, že Josefův život byl především o tom, co Bůh dělal v jeho životě. Stejně tak je to v našem životě. Josef netoužil po pozicích. Josef toužil po Bohu. A Josef toužil po tom, aby se Boží plán naplnil v jeho životě. A v Josefovo životě to bylo, že se měl dostat vlastně na to druhé místo toho vládce, druhého nejdůležitějšího člověka v Egyptě. Ale Bůh má pro každého z nás svůj specifický plán, přátelé, a my nemusíme nikoho kopírovat. Důležité, aby jsme v našem chození s Bohem uměli rozpoznat tento specifický plán pro naše životy a aby jsme se nebáli do něj vstoupit. Přátelé, já vás chci povzbudit. Bůh je s námi. Bůh je s tebou. A to je to nejlepší ze všeho, že Bůh je s námi. Tady vypůjčuji tu citaci z posledních slov Johna Wesleyho. Pojďme se, přátelé, modlit na konci této třetí části. Děkujeme, nebeský Otče, za to, že jsme mohli společně se podívat z určitého úhlu pohledu na život Josefa, že ty k nám mluvíš, že ty nás povzbuzuješ skrze příklad z Josefova života. Já se modlím za každého v tomto čase, v tomto těžkém čase, ale zároveň čase, kdy my s nadšením očekáváme na tvůj příchod, Pane. My se modlíme za to, aby si Duchu Svatý skutečně jednal v našich životech, aby jsi nás ještě v těchto posledních sekundách před vytržením použil jako tvé nástroje, tvé nádoby v tvých rukou. Pane, to není o naší schopnosti, to je o tobě, to je všechno o tobě. A já ti děkuji, že ty jsi s námi, že ty jsi v našich životech, že ty jsi v mém životě. Děkuji, že jsi se mi dal poznat, že ke mně mluvíš, že mi zjevuješ svoji lásku, že mi zjevuješ svoji vůli. A já tě vyvyšuji, já tě uctívám, já tě chválím, já tě miluji. Jsi úžasný Bůh, ty jsi nádherný Bůh. A ti děkuji za každého, kdo sleduje toto slovo, toto video. A modlím se ve jménu Ježíše Krista, aby se jich dotkl právě teď Duchu Svatý. Přines občerstvení a povzbuzení. Pozdvihni je, Duchu Boží, to je moje modlitba. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Přátelé, buďte mocně požehnaní. Já se s vámi loučím na konci této třetí části tohoto slova. A můžeme společně zvolat: Maranata, Pane, přijď si pro svoji nevěstu. Amen.